tady klidně v autě, Martina, a zamkneš ho. Dej ho sem a zamkni ho. Jo, jsou tam věci. Těnichu! Pojďme se tady lážit. Já do postavy dědu, ne? Až tam přijdete vy, tak se stoupnete taky vlastně na ty místa, kde potom budete stát. Ty za mě a Líba. A nevěsta potom prostě, potom, až tam budete stát, tak vás zvedete. A my budeme stát teda a koukat na ty lidi, nestojíme takhle čelem k sobě s nevěstou. Potom. No potom budete stát směrem na nás. Na vás a vy budete povídat a budete zády k tomu, když to řeknu k tým publikum. Ne, my budeme čelem. My budeme zády, takže já budu koukat sem. Takže budete koukat na nás. No ale tím pádem, když budu koukat na vás, tak by se měl stát na levý straně a vidí se měl popravit. Měl výbor, že pořád poprvé, tady jde o to, abyste prostě potom nevěstu taky měl pořád, takhle jako stojíte tečko. Po vaší no, takže ale když se otočím, nevěl. Tak musím stát já vlevo. My už pak nebudeme vedle sám. Prosím tě, prosím tě, nevěstu po pravé straně. A ještě poslouchejte. Takže vy potom budete nabízet první stýnek jako první nevěstě. Dávám první, jo. Dáváte vy první a podepisujete se mi taky jako první. Vy se nevěsto potom podepíšete po ženichovi nejdříve příjmením, které budete užívat a pod to svým rodným příjmením. Jo. První Cinková, pak Králová. Ano. Potom se budou podepisovat svědkové, když tak už se tady domluvte, že asi vy byste měli přednost, že byste šla vy a potom pán. Love and marriage, love and marriage. They go together like a horse and carriage. This I'll tell you, brother. Snoubenci se dohodli, že budou užívat společné příjmení Cink Cinková. Prohlásili, že jim nejsou známy překážky, které by jim bránily uzavřít manželství, že znají navzájem svůj zdravotní stav, zvážili uspořádání budoucích majetkových poměrů, svého bydlení a hmotné zajištění po uzavření manželství. Splňují tedy všechny podmínky, které vyžaduje právní řád České republiky pro vznik manželství. Žádám vás proto, abyste přijali jejich souhlas k uzavření manželství. Děkuji vám. Vážení snoubenci, dovolte mi, abych i já vás co nejvíce přivítal ten plzeňské pastory. Přicházíte dnes, abyste pozdravili uvážení, abyste před zástupci před rodiči, svými svědky, přítomnými hosty, vyslovili souhlas s uzavřením manželství. Dříve však, až u vás přijmu slavnostní zájemné prohlášení, souhlas s uzavřením manželství. Táži se vás, pane ženichu, zda dobrovolně vstupujete v manželský svazek se zde přítomnou slečnou nevěstou? Ne. Ano. Děkuji. Táži vás, slečnou nevěstou, zda dobrovolně vstupujete v manželství? Ano. Děkuji. Jelikož jste splnili všechny podmínky, které už byly právní řádci. Zapracuju.
Jo, dobrý, tak jo. Hele, tak jsme to viděli. Jo, už Nic jsem neskazil, ne? Je, promiň, to jsem vážně nechtěl. To se takhle...